Dobrý den, hoďte mě ke kostelu do downtownu, prosím. Dobře, dobře. Zastavte mi tady u schodu. Děkuji. Tady jsou peníze. Jste volný? Potřeboval bych hodit k nemocnici do Newark. Žádný problém. Thank you.
mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island k divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přijet? Thank you.
Potřeboval bych hodit do malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Vy jste přejel člověka. Zastavte, tady už nebudu ani vteřinu. Tady máte, drobné si nechte. Potřeboval bych hodit do malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta.
Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. A vy to přejedete. Chtěl jsem na parkoviště. Tady máte peníze, zbytek si nechte. Tak. A teď si udělám malou pouzičku. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký
zničit. Tak tě máme, Parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivý občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchanti si pamatovali číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Skonči to, už se s ním nepárej. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zády. Běž a doraž ho! Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý.